Tak my jsme tu přijížděli s tím, že albo vygráme, albo končíme sezon. Dlatego, že Unia dva meče vyhrála v Krakově. Uvažám, že tak jsme zakladali, že kdo vstřelí první branku v tom meču, že budeme mít blížej do zvítězstva. Museli jsme hrát zodpovědně od tylu, i když jsme neuplnovali všechno tak, jak bych si žičil. Ošvětím, to je bardzo grožná družina, ne tylko v ataku, ale i v obroně. Ale to grou a to, co letělo v kierunku branky, Radiše si tam neplnil blend, takže to vybronil. Takže tercia 1-0, 2-0. Vědomo třetí tercia, to už je za takové situaci vabank. Mě těší, že my jsme střelili tou třetí branku, když jsme otřímali odrazu, což by se nemělo vydařit. A znovu byl zpřetivník dřeb o dvě branky, to hokeju nic neznačí. No a dotěhli jsme to do konce, vyhrali jsme. Vědomo, čeká nás kolejný meč, Unia má blíže k Davancu. My musíme hrát dalej, odpovědělně, dalej taktičně. To útro, jeżeli přibráme, tak končíme. Takže dla nás to bude bardzo trudný večer a bardzo trudný następný den. Spokojně nic nejest, jutro je nový den, nové rozdání karet. Nevím, jak budu hrát, nevím, jak budu hrát s protivník. To je sport, takže jutro by musíme vyhrát. Jak přehráme, končíme, to je všechno, co k tomu mohu povědět. Pan, že odpovědělně měli čekat, že Unia stvářala tu situaci, že Radišovský byl hráčem. No tak, mluvil jsem, že Ošvětím Unia má bardzo grožných napastníků. Pokazali to dva razy u nás, mocný zespůl. Dlatego těší, že my jsme vyhrali. A to, jak to kolega trenér pověděl, uvažím, že ta pierša branka nás nabudila poprostu do také hry, když očiviště blendy byly, nejde hrát bez blendu 60 minut, to je to prostě... Nehrali jsme až tak špatně, jako ten výsledek ukazuje, na druhé straně rozhodli také faktory jako výkon brankárov. To je jedna věc. Druhá věc, myslím, že i v hře v preváhe jsme znova nedali už po 12. krát gól. To je další faktor. Další faktor, který ovlivnil zápas, dali jsme neskoro gól, který by nás naštartoval. A velmi málo jsme se tlačili před brankára. Myslím, že ten brankár z té středné vzdálenosti to chytá pohodě. A to byly faktory, které jednoznačně dneska nám nehrali do karát, a nebo jsme jich nesplnili, a tím pádem super vyhrál.